Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Dneska tady máme takové další testovací video. Mám tady tuniskou háčkovací jehlici nebo tuniský háček a je to tedy stejná velikost a je to šestka a tohle je taky šestka a tahle je o něco delší a ta technika je trošku jiná a jde to trošku jako do pletení a tady je napsaná ještě Knit Pro, tedy jako ta značka a tady vlastně dole, jak jsem říkala, je to trošku do pletení a vlastně tady taková kovová část a ta se spoje vlastně s tímhle šroubkem, to se tam dá tady vlastně našroubovat a tím pádem je to vlastně jako trošku do toho pletení, tohle se dá vlastně vyšroubovat a dá se tam dát ještě jeden háček. Tyhle ty spojovátka nebo tenhle drátek mezi tím se dá vlastně dát napojit na druhý háček a tím pádem si to dá vlastně takhle spojit jako dvě jehlice, které jsou spojené dohromady a nebo se to dá vlastně takhle vlastně zakončit a tím pádem to mám vlastně jako uzavřené nebo zakončené a tím pádem to potom vlastně z toho háčku nesklouzne a takhle se to vlastně celé uzavře a vlastně budu potřebovat jednu stranu otevřenou a jednu mám teď uzavřenou a tady ta špička toho háčku, tady to vlastně můžu takhle zašroubovat. Jsou to opravdu takové malé šroubky a to tedy stabilně drží. Tady by se to dalo ještě vlastně utáhnout víc. A já tady mám klubíčko a to je tedy tloušťka šestka. A já to tedy teď vyzkouším a je to, tady jsem si trošku už obmotala a tunisky jsem vlastně háčkovala, jak jsem říkala, je to trošku jiná technika. Nejprve se tedy vezmou vlastně očka a já si vezmu tak zhruba 15 a to jde tedy stejně jako s normálním háčkem, prostě řetízková očka. Teď mám 6, 7, 8, 9, 10 a teď mi to tady trošku sklouzlo ze stolu a teď potřebuji ještě pár těch oček, 3, 4, 5 a tím, že tady můžu vlastně připojit tyhle kousky, tak nemusím mít každý háček vlastně s tímhle spojovátkem, ale tady můžu mít vlastně ten plastikový pásek a tam je ten knoflíček a tam se dají potom vlastně navlíkat ta očka a samozřejmě mám o dost víc místa, tím pádem kam můžu dát to uháčkované. Tak já mám každopádně ta řetízková očka a to tedy zatím není žádná změna k normálnímu háčkování, ale teď tedy přijde ta změna a teď si vezmu ten háček, vynechám první očko, zapíchnu do druhého, protáhnu a nechám to na háčku a to zase do dalšího očka a teď zase zapíchnu, protáhnu a nechám na háčku a zase protáhnu a
pán nechat na háčku, zapíchnout, protáhnout a nechat na háčku. Tak. A takhle pokračuju. Dál. A tady vidíte, se nám vytvoří celá řádka vlastně oček na tom háčku, stejně jako u pletení. Tak, ještě pár tady. A tady už je ten konec. A tady už to poslední. A všechna očka jsou tady teď na háčku. A trošku se tady musím popošupovat. A teď si vezmu jedno řetízkové očko. A teď to protáhnu skrz. A takhle budu pokračovat vlastně nazpátek. Zase protáhnu a skrz dvě. Tady to musí ještě podklouznout. Tak, skrz dvě to máme. A už mám trošku míň na tom háčku a zase skrz dvě ta očka. Zase vzít si přízy a protáhnu. A zase skrz dvě. Zase skrz dvě. A skrz dvě. Až nakonec, skrz dva, skrz dva a skrz dva. A první řádka je tímhle pádem hotová. A je to tedy docela jednoduchý takový klasický vzor, abych tak řekla. Tak, přitáhnu se trošku příze. A teď budeme pokračovat dál. První očko mám tady a zapíchnu sem a protáhnu. A zase zapíchnu sem, protáhnu. A takhle do těch oček a nechávat to na tom háčku. A to, kdy mi to bude vlastně se rozrůstat, je, když vlastně půjdu z těchto oček, nebo tahle očka nazpátek. Vlastně navlíkám jenom zase na ten háček. Tak a tady to poslední. Taky vezmu na ten háček. Poslední očko. A teď zase jedno řetízkové očko. A teď zase stejným způsobem. Skrz dva. Skrz dva. Zase. A teď zase skrz dva. A ještě skrz dva. A teď tu mám ještě ty poslední dvě. A tím už mám zase hotovo. A funguje to docela jednoduše. A i s tímhle háčkem to funguje dobře. A je to tedy háčkování, takové pletací háčkování,
A já teď budu pokračovat dál. A tady mám vlastně ten hezký vzor. A tady už začíná i ten barevný přechod, ale důležité je v tomhle vlastně videu ten vzor. A takhle se nám tady vytváří takovýhle, řekla bych, dost zajímavý vzor. A roste to tedy vždycky, když sundávám ty očka z toho háčku. A teď jsem to tady měla dost krátké. A tak to vlastně se i vešla ten háček. Tu extra část, co jsme tam našroubovali, to bylo tedy spíš, kdyby jsme měli nějak delší vzor. Nebo tedy více oček na tom háčku. A tady mám tedy ten knoflík na tom konci. A kdyby jsme třeba dělali takovouhle háčkovanou deku, tak se s tím dá dobře pracovat a člověk to může i různě měnit. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu se samozřejmě těšit na vaše komentáře, za palec nahoru a taky na příště.